Ahojte ľudia, vítajte pri ďalšom skypovom rozhovore so Sámom Lukáškom, ako nebaliť baby. Tentokrát som sa snažil v druhej polovici zapojiť aj ja a no čo ja viem, no bol som nejaký nezvyčajne v dobrej nálade, to bolo také divné, no takže som trošku sa zapájal a inak ide o to, že nikto nebol urazený, všetkým boli dohodnuté a nikto sa nakoniec neurazil, takže si to pozrite, ak sa vám to páči dajte like, ak sa vám to nepáči, tak mne to je jedno, ale pozrite si to dokonca, lebo vždycky to treba pozrieť dokonca. Trošku tam boli problémy s púkaním, ale to sa dá odmyslieť. No a najlepšie by bolo, keby ste to zdieľali, ak sa vám to páčilo. Ak sa vám to nepáčilo, napíšte aj komentár, alebo napíšte komentár, že čo sa vám páčilo a také jak vždy. Ahojte. Můžeš vlastníku. No lebo som povedal, počkej chvíľku. No už môžem. OK, takže Sandy, jak se máš? Dobrý. A kolik je ti let? Budeme 17. Bude ti 17, jo? Dobre, a teď ti bude 18. Proč? Mě to zajímá, ne? Já se o to zajímám, to je můj koníček prostě, chápeš, ne? Jasný, no. To je strašně vtipný, viď? No je, no. No, tak teď ti bude 18. Za dlouho? To je za dlouho, spočítej to na prstech. Za rok? Fakt, jo? No. Ty vado. No a co plánuješ v 18 letech dělat? Modeling, nebo tak, taneční No to jo. Jo? A OK, hele, a máš kluka? No. Co? No jo, no. Jo, a kolik mu je? 20. Už jo? No. A odkud je? Paky. Z jaké paky, no? Z páky? To čo je za riť? To já nevím, ale já se jí na to zeptám, co je to za řík? No co jako? No ta páka nebo co? Nová paka. Nová paka, tam jsou samé paka, jo? No, tak nějak. A tam bydlíš i ty hlavně, víš? No. No, jsem si to myslel. No a hele, máš hezkou profilovou fotku docela, do těch fotil, ty sama. Jo. A proč tam máš otevřít tu pusu pro boha? Já Už nevím. pripravená. Hele, a kde jsi na mě vzala Skype? Asi přes Facebook, no. OK, a jak se jmenuješ? Jménem, jenom jméno stačí, příjmení zatím Pája. říkat. Jak? Pája. Pája, jo? No. A příjmení? Máš to na Facebooku, tak se podívej. Takže šup, řekni příjmení. Ne. Ježíš ty vole, tak těžký říct svoje příjmení nebo co? Jo. Ale já se tě zeptám na rovinu, jsi retardovaná od narození nebo se ti to přihodilo někdy teď? Myslím, že od narození. No, A tak to je mi velice líto. A máš nějakou sbírku, kde si posílají nějaký peníze na tvoji léčbu? Ne, dobrý, já to nepotřebuju. Ale potřebovala bys to, podle profilové fotky tě propustili z Bohnic? Nepletu se. to je kde? Já nevím, ale tam je blázine. No to je jedno, u nás je to Pezinok, hej, kto nevie. No, tam jsi byl taky, protože máš takové vlasy. Však čo myslíš, odkiaľ to poznám? Ja som tam. OK, ale ne, ty jak se jmenuješ? Kája, už jsem to jo, Pája, sorry. Hej, my tady u nás ve městě máme jednu Páju, ona je ze Vsetína, ale ona je retardovaná, víš? Taková je ti strašně podobná, akorát že je hubenější. Oh bože. A taky máš špatnou výslovnost jako ty, ale to je v pohodě, z toho si fakt nic nedělej, určitě nějakého kluka najdeš. A neměla bys třeba zájem dělat sex za peníze. No, to asi ne, no. A co když tě k tomu donutím? To asi ne, no. Proč? No, prostě ne. Tě bouchnu lopatou po hlavě, možná budeš vypadat líp, ale to nevadí. Ale a to, Pájo, a kde bydlíš teda, už jsem to zapomněl. Daleko. No, tak prostě si píča, čau. Hrozné. Dej se minou, prosím tě, Ty táhle. počúvaj, ale to už ani vtipné nie, keď im takto nadávaš. Já vím, protože byla trtná, srala mi do píči. No tak pridaj niekoho, ty vole. To už je Tak hrozné. fajn, ale nenahrávej to, To prosím. už ti nejde ani. Tak Vyšiel si z cviku. uvidíme, frajere. Musíš byť vtipný, vieš, najprv milý a potom vtipný, ty vole, ale nie takto. No že však nadávaš. já vím, ne? Hej, ta Lejka Žáková, to je úplná držka. A šukalzy? A, Jak to? nevím. Ty jsi ji nechtěl vohnout, jo? A odkud jsou ty holky? Ta Lejka Žáková je ze Slávky. To je kto? A ona je z Holešova, ze Zlína. To už tu nebolo?
A ona bydlí kousek mě, tu bych mohl zbalit až potom. Tak to bude dobrý postup teda. To máš jasno. No nikdo ti to neberie nejako. Oni to zvednou, jestli ne, tak si je smažu. Janičko, čau. Čau, Janí. Ahoj. Hele, Janičko, odkud jsi? Ahoj. Odkud jsi, Janičko? To bys chtěl vědět. Hele, kde bydlí Janička Miroslava? Štítná. Tak to je blízko mě, Janičko, takže prosím, přijmeš mě tu žádost o přátelství. No, Trošku ti tam možná. fúka. Hele, Janičko, Janí, přijmi to. kolik ti je ale, Janičko? Cože? Kolik je ti let? Neřeknu. Takže 13. Dobre tam fúka. Ne, Miroslav, kolik je? Nevím, kolem Bude 15. mi 16. Za půl roku mi bude 16. Hej, ale Miroslav, já to nechápu, jak ty, že máš holky z tvého okolí přátela a já o žádných takových nevím, jako je třeba Janička a podobně ze Štítna. Je to Ja. väčší pán jak ty. Já prostě bývám tady v kloboukách a neznám žádnou holku ze Štítna až teďka. Ty piče, to je luxus. To se bude dobře bavit. OK. To jo. Janičko, co tam děláš s tím mobilem? To nebol mobil. Jo, aha. Byl to mobil. Janičko, přijmeš tu žádost už? Počkej, než na Facebooku. Bože, jak tam funíš. Ne, jak se tě můžu přidat na Facebook, když neznám tvůj Facebook? Já jsem se tě přidal na Skype. Jo tak. Tak No. proč říkáš na Facebook? Já jsem řekl na Skype. Ty vole, dobre to Ale hovno. Janičko, že ty tam masturbuješ. Já určitě. Tak proč mluvíš tak Pozri, jak vystýcha. Bože. Dievča, prosím ťa. Potom budeš volať, hej? Len tako teraz dorob činnosti a... Lebo my nepotrebujeme funiacich bíkov, ty vole. Ne, hej. počkej. Janičko, co tam děláš, že tak vzducháš? Je mě horko. Tak se vyslechna. Asi z čoho? A Janičko, tak pojď ven, já tě schladím. Víš, vonku 10 stupňov a je horko. To je. Ach, bože. Dobré. Dobré. Já za chvilku půjdu Kam? Volať. spikat. Janí, Spinkat. neodcházaj. Proč? Čo robíš s tým Miro, mikrofónom? za to mi dlužíš čokoládu. To ti dlužím. Ty. Za to mi dlužíš. Ty zástro. Tam prstím prostě. Tie vibrácie proste. Janičko, a... Počkej. Janičko, víš, kdo jsem? Ne. Je dobře. Tak to asi nejsem moc slavný dokud. Ani ja som ťa nepoznal, keď si volal prvýkrát so Sausom. No já to je piče, ale... Ty si sa ma furt pýtal, že víš, kdo jsem, víš, kdo jsem? A ja, že ne, ty vole. Kto Já si? jsem na tebe úplně nervy, ne? Ty jsi mě furt neodpovídal. Já jsem Tak tak ale- hlas v životě neslyšela. Cože? Takový krásný hlas? Jo, a děkuju si hodná. Čo? Čo ti meče? Jasne, mobil. OK. Ale ty fakt mobil Čo ti peče? Mně prostě, když mě někdo napíše na Skype, tak mě vybraje mobil. No Já ti volám z mobilu na Skype. A teraz nám povie, prosím vás, píšte mi. Bože. Janičko, Prečo? přines tu žádost už. Hej, Lukáš. Myslím, že jej pomôžeš, keď jej budeš písať. Tak jo, OK. Bože, dnes som zlý. Ne. Janičko, slyšíš? Jo, Přijmi tu žádost na Skype. Lukáš, ty si ma skazil, ty svinia. Proč? Už som krutý, už Že nie som prý- taký ale milý co tam chlapče. dělá? Smejem sa na hovadinách. Bože. Hej, Plastíku, víš, co máš dělat? Hej, viem, už sa stalo. OK. Jak to, že když jí píšu, tak jí to nepípá? Ten mobil vie, ako to má dávkovať. dívej, teďka vypnu. Zapnu to, teďka napíšu.
šepka čoraz potichšie. Hej, co myslíš Janička, ale aby sme ťa aj počuli, čo? Co myslíš, mám jim poslat ten Facebook, kde mám 13 000 odběrů, nebo ten slabší? To je jedno, tak asi by som posielal ten slabší, keď chceš s ňou nejako písať. Ale ne, tak víš co, mě je to jedno. A proč jí posílám můj Facebook, já jsem ho nechtěl poslat. No ty si mudrý. To máš poslat. Ona si mě teďka přidá. Napiš, dělej, napiš a teďka to zabrní, jo. Bože, Co to bylo? ona že napíš a teďka to zabrní, jo? Nebrní to. Máš jej napísať. Však píše mi furt pustinky a nebrní to. Možno už to je moc hlboko. Až teďka. A počul si, jsem ti jak aj to bolo druhý tlmené? Facebook. Počul si, jak to bolo tlmené? Já vím, ona to zrušuje prostě můj hlas a to, jak jí píšu, já to chápu v pohodě, já jsem si zvyknul. To je divné. Ja som si myslel, že vtipy o vibráciách na mobile, že to je len ako tak, hej, akože sranda, ale akože dievča. Já jsem si to taky myslel. Ja som nevedel doteraz, že to niekto tak robí, hej. Ale tak to je náhodou v pohodě. Bože, Ahoj. dievča, tebe to nestačilo, hej, tie ako ten mobil. Míra, mám tu nakecalek, furt s tím prase, co? Všetkým píše, vieš, a ty vole. Ja môžeš rozprávať tak, aby sme ti rozumeli? Hej, Prosím. Pastíku, že bychom to začali dělat aj my. Jo, nie, ďakujem, ja mám rád svoj mobil. A svou ruku ne. Nie. Hej, Miro, co jsi jim tady o mě řeknul? Že jsi strašně sexy a že jsi nezadaná, že tě vojedeme. Jo, to nám řekl. Jo, Ja sa nezúčastňujem. On se nezúčastní, protože on bývá v Bratislavě, já bydlím No, asi já tak si to ani 15 neprosím. km od tebe. Prepač. Neprosím si, prepač. Jo, on šuká jenom mě. Občas. teda. No, Iba cez víkendy. no, Ježiš, dnes je sobota. no kurva. Počkej, Dobre, ty to to dáme. nahráváš, nenahrávej to, ona by mě pak nechtěla třeba, víš co. To nahrávam to. Ale to nemůžeš zveřejňovat na YouTube. Ale môžem. Nemôžeš, jo, chápeš to, ty Ona si ťa aj budeš tak späť- nechce. Ale drž to ještě ne. Ona si prdla, slyšel jsi? Bože. Janičko, tak ty Bože. jsem ztratil zájem, sorry holka. Toto ne, vibrácie plus prie, to už je moc. To už je moc, hej, to už je impertinentné. Hej Janič, kurva ta šupka jedna. Ježiš, teda ne, to zlatíčko krásné. Bože, no. Janičko, tobě to spadlo. Odišli. Už to nedvihne. No dobre, stačí, nie? Pozdrav ľudí. Ale já s tím chci povídat jenom normálně. budeš Však si dobre, povídat. ale najprv to musím vypnúť, nie ty vole, tak No teraz tak pozdrav. zdraví vás Pepa Hojnič, zase ve scéně. Opět očekávejte nejnovější žhavé novinky ze světa Skypeu, kde balíme kočky, jo, svádíme, rozdělujeme pravidla a prostě říďte se podle nás a určitě nějakou zbalíte. No to pochybujem. Je to velice vážné a pokud nemáte žádné problémy se sexuální orientací, tak budete jako já. Já jsem sice trapný díky tímhle videím a i vlastník, ale my to natáčíme, aby se vám to mohlo líbit, abyste si u toho mohli honit kokoty. Doufám, že se vám to bude dál líbit, protože naše videa vážně jsou sexy a pokud se vám to nelíbí, tak dejte palec nahoru. Pokud se vám to líbí, tak dejte taky palec nahoru a pokud se obojí, tak přihlašte odběr a sledujte nás dál. Zdraví vás a.k.a. Mafia Records. Čau. No to bolo dosť rýchle a plynulé a pochybujem, že niekto na to niekoho zbalí. Ale tak Jo, a ďakujem za pozretie. ještě vám dám radu, pokud chcete opravdu zbalit nějakou sexy holku, musíte první použít srdce a potom ji dojebat tak, že vás bude poslouchat na slovo, pokud ne, tak ji odkopněte a najdete si další. Nie je to možné, no ale tak ako... Ospravedlňujem sa, že som bol dneska taký krutý. Ach. A my už budeme tady končit to nahrávání, protože Janička je nedočkavá, chce se mnou volat, tak zatím čau a ty už to stopni. Dobre, takže čaute a zase pri ďalšom videu.